時プラス。Zdravím vás, dámy a pánové, u dnešní recenze. Mé jméno je Onibaba a dneska si budeme povídat znovu o osmičkové artilerii, což je GV Tiger P, německá osmičková artilerie. Proč tahle ta recenze de facto znovu? Já, jakož už dělám kampaně na objekta 260, tak jsem nucen, bohužel nucen hrát artilerie a bohužel nedá se to ničím nahradit, takže za mě jediný důvod a jediná omluvenka, hrajeme kampaně, jsme nucený Wargamingem to hrát. A když už teda jsme nuceni to hrát, tak je fajn si říct, který tanky jsou na to dobrý, který špatný a co od nich očekávat, aby jsme si zvolili tu možná nejlepší cestu, která bývá nejkratší a nejefektivnější. Takže zpět k tomuhle tanku. Máte možnost vozit tohle devítkový dělo a osmičkový základní dělo. Ani jedna z těch variant není špatná. Když se podíváme do výzkumu, základní dělo, který má průměrnou průbojnost 44,55. Na to APčko se koukat nebudeme, to vůbec nedoporučuju. Každopádně hodnota 44 na základním Hčku, který je ochromující, je nejvyšší na osmičkových artilériích. Takže když si to veme, že to je taková, řekněme v úvozovkách, artilerská rychlopalka, tak je to hodně dobrý na to ochromování a asistenci. Ale každopádně není to taková sranda, když se trefíte do devítkového, desítkového tanku, tomu skoro nic neuděláte, kromě toho ochromení. A větší sranda je to proti osmičkám, nějakým těm papírovějším devítkám. To průbojnější hečko, s tím je taky zábava, pokud se trefíte, pokud ne, prakticky nic neuděláte. Což se zase říct nedá o tom devítkovém dělu, který má průměrný poškození 900 až 1200, pokud zvolíte ochromující hečko, máte 53 průbojnost, což je opravdu hodně, a na tom průbojnějším 660. To jsou hodnoty velice dobrý na tohleto devítkový dělo, ale zase potřebujete hru, která bude trvat kolem aspoň 10 minut. Tož tady u toho osmičkového děla nejste tak limitovaný, tam kdyby hra trvala 5 minut, tak jste schopný si něco málo nastřílet, zahrát si něco na tu asistence díky tomu, že máte průměrný poškození za minutu nějakých 1364, a tady je to bohužel jenom 1174, tak jak to je, ten tank holej. Že za mě, trošku mě vadí, že si tady nemůžeme vybrat před začátkem hry, jestli chceme hrát to základní, anebo to devítkový. Nekolikrát je výhoda mít osmičku a nekolikrát devítku. A to čistě jenom kvůli té kampani, aby jsme ji měli co nejrychleji za sebou a ty artiny nemuseli hrát. No co se týká ale ostatních modulů, určitě doporučuji mít devítkový rádio, motor i ty pásy hned ze začátku. Nehrál bych to nikdy s tímhletím základním vybavením. Už jenom kvůli tomu, že ten tank sám o sobě je dost pomalej, neohrabaný a bez toho rádio signálu kolikrát zbytečně nic nevidíte, když jste na nějaký větší mapě. Nemáte spojení, nevidíte. Že za mě, pokud máte nějaký volné zkušenosti, tak bych to hnedka tady rozklikal. To devítkový dílo nepotřebujete mít hnedka ze začátku, s tím základním se dá úplně krásně pracovat. A kolikrát vás to bude bavit spíš víc s tím osmičkovým dílem. Ale do těchto těch věcí bych se pustil jenom v případě, že si je můžu rozkliknout a hned namontovat. No, jsme zpátky v garáži, já tady mám teda namontovaný to devítkový dílo a když si to tak jakoby vezmeme, já bych spíš doporučil hrát to s tím základním dílem, kolikrát se mi to vyplatilo víc, když ta hra trvá jenom pár minut, tak s tím základním dílem tam dokážete udělat mnohonásobně víc, dokážete si zajistit tu asistenci i to trochu to poškození, takže ta efektivita tam vzrůstá. Já když jsem to hrál s tím základním dílem, tak jsem se už dostal přes 90%, což se docela divím. Každopádně s tím devítkovým dílem na ty dva marky je to fakt docela těžký, když to teda budete zkoušet markovat, což vás teda varuju a doufám, že vás to nenapadne. Já to hrál jenom kvůli ty kampani. A každopádně s tím devítkovým dílem je velká sranda, devítky, desítky, těch se ptát nemusíte, po každým dáte slušný poškození, ale dlouho trvá, než to nabijete a ta přesnost tohohle děla je fakt příšerná. Náladovost taky. Každopádně nevadí, netrefíte, dáte mu i tak nějaký poškození a docela dlouhý ochromení. Když si vezmeme, v čem je tenhle ten tank dobrý oproti konkurenci. Rozhodně jak devítkový, tak osmičkový dělo je v konkurenci to nejlepší, co tam můžete mít, co se týká penetrace. Na základu 44, 66, tady je to dokonce ještě víc, takže 53, i to je největší hodnota na tom ochromujícím hečku, takže v tomhletom GVčko vychází dobře. Další taková menší skrytá záhada u tohle tanku a výhoda, je tenhle ten pancíř na předku, je to teda
podvozek z Tigra P na 7. týru, což je hevina. Každopádně tady se žádná změna nekonala, jak dneska víme v matchmakingu Tigr P má 200-kový pancíř, tady pořád zůstal ten starý 100-kový. Ale to tak úplně nevadí, občas něco teda odrazíte, každopádně stejně vás budou trefovat ty inteligenti sem, takže hečka má úplně bez problému. Ale menší výhoda díky tomu, jak je to obrovská továrna na čokoládu. Pojedete třeba z kopce, máte polní vylepšení, tam si dáte plus 5 km v hodině, takže se dostanete ze základních 35 na 40. Pojedete z kopce, uvidíte lajta nebo střední tank, který jde po vás a napadne ho taková chytrá věc, že vás rabne. Tak to není chytrá věc. Tu chvíli dostane brutální poškození nárazem, vy se mu prakticky vysmějete, ještě ho tady smáhnete tím devítkovým dělem. Takže vesměs sebevražený oddíl u tohohle tanku funguje. A to by byly asi tak všechny ty dobré vlastnosti tohohle tanku, bohužel. Když jdeme k těm špatným vlastnostem, tank, který nemá absolutně žádný maskování, na to se to hrát vůbec nedá, nedá se to pořádně boostnout. Otáčení, je to obrovský tank, takže to trvá fakt dlouho. Maximálka 35, couvání 10, to není špatný, ale výkon motoru na to, jak je to těžký, to není, kdo ví, jaká bombová záležitost, fakt se to vleče. Rozptyl, čas zaměření u devítkovýho díla je špatný. U toho osmičkovýho díla je to přece jenom lepší, takže pokud budete hrát s osmičkovým dílem, tak bych ho považoval za větší výhodu, co se týká toho chování na bojišti. A jedna taková docela důležitá věc, co se týká neduhu tohle tanku, tak je omezení otočení díla. Když si vezmeme, máme 5 na 5 stupňů, což je fakt hrozně málo, jo. Tam kolikrát prostě stačí strašně malinko a hnedka se rozměříte, máte koláč přes celou tu mapu a pak budete velice frustrovaný a naštvaný. Takže za mě je to opravdu hodně těžký s tímhletím hrát a pracovat. Každopádně pokud budete hrát tenhle ten druh artilerie, doporučuji naučit se hrát s aretovaným podvozkem, což znamená, že vy si ho vlastně zamknete a v tu chvíli se nemůžete jen tak rozměřit, protože tank se vám nepohne. Pokud si to znova nepovolíte. Opravdu kolikrát se mi to vyplatilo takhle používat, že ta chybička malinko to tam, i když to nevypadá, že byste se ještě měli rozměřit, tak vy to tam dáte, jste malinko z kopce nebo malinko naklopený doleva doprava a v tu chvíli to Včko nefunguje úplně tak dobře, jak byste chtěli. A zbytečně se rozměříte, máte tam třeba jasnou střelu, chybí půl vteřina a vy se rozměříte a zase znova dotahujete. A takhle vám kolikrát něco zbytečně, úplně zbytečně uteče. To tam vozit, nevozit, za mě jediná sestava, která dává smysl, vylepšený otočný mechanismus. Tady dostanete plus 12,5% k rychlosti otáčení korby a minus 12,5% z rozptylu za pohybu i při otáčení vozidla i toho děla. Takže je vesměs dobrá hodnota a využijete to na tomhletom tanku. Díky tomu ten tank přece jenom se hraje o malinko líp. Nabiják a pohon děla. Nic jiného tam nemá smysl vozit a za mě asi jediná rozumná věc. Každopádně je to dělaný tak, jak bychom to hráli klasicky. Samozřejmě, kdybych to hrál agresivně, což taky jde, tak bych si tady dal žrádlo, tohle bych si dal dvoučárkový, stejně tak ten nabiják, který u toho nemá nějak zdrový jaký význam. To většinou stačí tak, jak to je. A dáme si to osmičkový dělo a v tu chvíli ten tank je opravdu hodně zajímavý, to uvidíme potom v replayích. Každopádně jdeme na další hodnoty. No, když se podíváme na munici, co se týká toho základního děla, máme tady 21 kousků. Průměrný poškození 750, u toho průbojnějšího hečka 950, u APčka 500. Za mě ty APčka, nevozil bych to tam ani náhodou, nemá to cenu, za mě stokrát lepší ty průbojnější hečka, když už chcete hrát to poškození. S tímhletím bývá větší sranda. Průměrná průbojnost na tom průbojnějším hečku je 55, na tom ochromujícím 44. Nejsou to špatné hodnoty na to, že to je osmička a základní dílo. Je to asi řekněme, nebo určitě ta největší hodnota, co se týká osmičkových artilerií. Co se týká toho základního díla, který nemusíte zkoumat. To je fakt paráda. Rychlost granátů je taky vyšší než na devítkovém díle 510 a 546. Na APčku dokonce 612, ale říkám z domu, APčka bych tam nevozil. Polorměr poškození 4 metry, tady opravdu musíte se trefit k tomu tanku, ideálně spíš do toho tanku, jinak mu neuděláte skoro vůbec nic. Ale u toho ochromujícího tam je to 8,5 a vesměs nemusíte úplně přesně trefit, ale díky tomu, že tohleto dělo je základní, tak to poškození není kdo ví jak borcovní a i když úplně přímo netrefíte do toho tanku, dá tomu menší poškození, ale není to kdo ví jaká sranda. Trvání ochromení 12,6 až 28. Samozřejmě záleží, jak se trefíte. A když se podíváme na to topový dělo,
No, když se podíváme na topové dílo, máme tady jenom 15 kousků munice. Je to opravdu hodně málo, musíte si opravdu dávat pozor. Každopádně, než to vystřílete, chvilku to potrvá, potřebujete na to aspoň těch 10 minut, aby ta hra trvala. Takže jako tohle dílo není špatný, ale potřebujete opravdu, aby ta hra trvala nějaký minuty a to se vám ne vždycky podaří a ne vždycky je to vaše vina. Takže za mě, když si vezmeme těch 15 kousků, jak to rozdělit, volil bych cestu 12, 13, spíš 14 těch ochromujících, přece jenom když netrefíte, aspoň máte tu asistenci nebo větší šanci, že tam někdo po nich bude střílet a vám se to nastřádá. S tím výbušným je to sranda, když se trefíte, každopádně ta šance, že se trefíte, je tak 1:3, abyste mu dali kdo ví jaký poškození. Když se netrefíte, poloměr poškození 6 metrů, dáte mu třeba řeknu za 200 a budete fakt rádi. Když se trefíte přímo, dokážete dát třeba za 400 i za 500. Ale samozřejmě je to o štěstí, o náhodě a to RNG umí pěkně trolit. APčka znovu nevozit. To se týká to ochromujícího průměrný poškození 900, výbušný 1200, průbojnost 53, což je nejvyšší hodnota, výbušný 66, rychlost granátů bohužel jenom 435 versus 465, to opravdu to trvá dlouho, než ta popelnice tam doletí. U těchto těch ochromujících průměr poškození 11,4, což je docela slušný. Když se netrefíte, dáte mu to ochromení a i nějaký to poškození. Trvání ochromení od 12,14 do 31, to je asi taky, nebo ne asi, ale určitě nejvyšší hodnota v případě, že trefíte přímo ten tank. Takže na ochromení, co se týká dělání těch kampaní, za mě tohle to je opravdu super, ale je to podmíněný dílkou hry. Pokud to bude trvat 5 minut, prakticky si nic nenastřílíte, nebo bude to opravdu velký halus a budete muset hodně spolíhat na ten tým. Když se koukneme na polní vylepšení, tak tady to veme jenom tak v rychlosti. Určitě doporučuji minus 4% zrostu za pohybu kvůli tomu, že s tou korbu se přece jenom budete rozměřovat a kolikrát aspoň ty 4% u toho obrovského koláče je to opravdu znát. Další věc, kterou bych tam doporučoval, když budete potřebovat z nějakého kopce to rozpálit, tak aspoň plus 5 km/h. Hodí se to, když potřebujete někoho ramnout ještě z posledních sil, pojede proti vám nějaký light nebo střední tank, který není kdo ví jako pancéřovaný. Vy to rozhoupete na těch 40 km/h z toho kopce a pokud si nedá pozor a vy to do něj napálíte, tak mu dokážete dát hodně slušný poškození. No, další záležitost, minus 5% zrostu při otáčení díla. Tady doporučuji vždycky si aretovat ten podvozek. To znamená, že si ho zabrzdíte přes tlačítko a pokud to nepovolíte, tak se ten tank nepohne. Budete se pohybovat jenom tím dělem, takže je taková menší záležitost. V tomhle tomto doporučuji mít. A díky tomu, že budete mít minus těch 5% zrostu při otáčení děla, tak když tam budete jezdit přes tu mapu jenom tím dělem, budete mít rychleji dotaženo. No, co se týká toho šestkového slotu, to nemá cenu montovat a vám to v ničem nepomůže. Každopádně určitě si ho vyzkoumejte. A díky tomu dostanete ještě minus 3% zrostu při otáčení díla, takže když to sečteme s těma 5, tak jsme na minus 8. Takže tohle to už se v celku hodí, ale nesmíte se rozměřit tou korbou. Tak a když se podíváme do porovnání, já mám tady GVčko dvakrát, jednou je to teda s tím základním dílem, jednou je to s devítkovým dílem. Sučko M40, která je tomu nejvíc podobná, není to žádná rychlopalka, dává to slušnou pumpu, každopádně to povídala. Taková menší zajímavost hnedka ze začátku, když se podíváme na to základní dělo, který má průměrnou průbojnost 44 na tom ochromujícím hečku. Tedy se podíváme na M40 a Sučko, tam ta hodnota nedosahuje ani 40 mm, když tady to zrovna nemám propsaný, ale jenom taková zajímavost, když tak mezi řádky, tam je to něco kolem 39 max, jo, což jako tady máte přece jenom těch 5 mm navíc. Ještě taková menší zajímavost. Každopádně, když jsem vám to povědělo na GVčku 53 průbojnost, což je v celku slušný, dává to pěknou pumpu za 900, což je tady totožný, tady ve směsu čkovém 40 maximální je 52. Což je taky zajímavý. Každopádně nabíjení dělá tady u toho topových děl, nebo u těch topových dělej 44,1, což je fakt hrozně dlouhý. I ta M40 to má podobný sučko, o malinko rychlejší, přece jenom to sučko bývá v něčem lepší. Rozptyl na 100 metrů 0,64 s tím základním dělem, takže tam je to jasný. U toho topového 0,76, 0,74, 0,74. Čas zaměření, tady je to fakt hrozný, těch 5 vteřin, jako fakt to trvá dlouho. Každopádně dá se s tím pracovat. Stejně tak ta M40 a sučko bohužel přes 5, tam je to fakt hrozný. Když se podíváme na omezení otočení děla, máme 5 na 5, což je fakt příšerný. Sučko je na tom ještě už 4 na 4, to je jako
úplně katastrofální hodnota. M40 to už je v tomhle zábavnější, 18 na 18 s tím se dá úplně krásně pracovat. Tou korbu se prakticky nebudete kdo ví jak rozměřovat, takže za mě mnohonásobně zábavnější ten, co se týká mobility a naučení. A pokud budete dělat ty kampaně, tak za mě spíš ta M40 bývá kolikrát lepší volba. Co se týká průměrného poškození za minutu, u těchto povídil to nikdo ví jaká hitparáda, každopádně s tou penetrací, kterou tam máte, dokážete dát slušnou pumpu, to zase nemůžeme říct u toho základního děla. Tam sice průměrný poškození 1422, jako to je celku dobrý. Ale to poškození na ránu, kdo ví, jaká sranda není. Co se týká vydrže, to nemá cenu vůbec řešit. Tady akorát taková menší zajímavost, stejně jako u té M40, máme tady stovkový pancíř, dokonce M140-108, což je zajímavý, ono jak je to naklopený, tak se to nezdá, občas to dokáže pěkně hluzně cinkat. Ale my máme i trošku silnější boky, přece jenom je tam korba z Tigra P. Ale dá se hrát lehce taková, nebo spíš takový menší spoiler. Když budete mít GVčko, pojedete z kopce, máte plně vylepšení, kde máte maximálku 40 km/h, rozjedete to z kopce, jede proti vám light nebo střední tank, který není kdo ví jak opancéřovaný, tak mu dokážete dát nárazem docela slušný poškození, což ty lidi kolikrát nečekají. Když se podíváme na maximálku 35, sování 10, tady vesměs trvá to fakt dlouho, než to vůbec nějak vytáhne, jedině fakt z toho kopce, tam už je to potom zajímavější, M40 to je přece jenom mobilnější. I v tom otáčení korby tam máme nějakých necelých 17, tady to je fakt příšerná hodnota, fakt to dlouho trvá. Ta M40 přece jenom je menší a hbitější oproti nám. No a co se týká maskování, tak tady prakticky žádný neexistuje, svítíte úplně bez problémů a nic vás nezachrání. Co se týká dohledu, základ 290, ale přece jenom je to Artina, ale těch 290 je furt lepší než 260. No, to by bylo tak v rychlosti všecko a teďka se podíváme na nějaký ty replay. No, máme tady replay s naším topovým dělem, tentokrát je to účet free to play, je vlastně účet mojí ženy a tady to byl ještě četa s kámošema, takže taková ta legrace, jak se patří. Tady jsme se učili, jak hrát tuhle tu Artinu a vlastně hraje se Artina kvůli tomu, abyste dělali tu kampaň, takže mě napadlo, když už teda na tom free to play účtu jedeme ty německý Artiny kvůli kampani. Takže si vlastně připomeneme pár záležitostí. A proč si potom neporovnat vlastně to povědělo s tím základním dělem? Tak jsem si vybral tady replay za free to play účet, kde máme to povědělo. Krásná četa s kámošema, takže si ukážeme, jak tohle to se dá zahrát. Jak se to dílo dokáže chovat. Každopádně munice moc nemáme, na to je potřeba si dávat bacha. Tady zpětně spíš doporučuji vozit víc těch výbušných, které dávají ochromení. Než ty víc průbojný. A tady by to šlo krásně. No. Tady je krásně vidět to poškození tohoto povýho díla. Když dlouho nabijete, tak dokážete dát neskutečnou pumpu i 910. Co s tím základním dílem? S tím moc tak nepočítejte, každopádně to základní dílo je zase lepší úplně v něčem jiným. To je to poškození za minutu, případně i ta přesnost. Jste schopný tu svoji chybu hodně rychle napravit a ochromit ten tank, pokud možno za chvilku znovu. Takže na tu asistenci lepší. Každopádně tohle to povědělo, to dokáže zase jinou srandu. Ale je potřeba si říct, že na to potřebujete víc času. To znamená, že tomu dělu vyhovujou hry, které jsou více jak 10 minut. Ale to vám po každý de facto matchmaking a štěstí na hráče nezaručí, ještě navíc ty mapy. Kolikrát máte hru 3 až 5 minut a s tímhletím dílem za tu dobu moc nedokážete. I v tom je to prostě smutnější. To se zase reálně hodí to základní dílo, kde za 5 minut jste schopni udělat opravdu velkou řežbu. No. Na pláž tady s tím tankem úplně nedoporučuji jezdit, tam pak už nemáte kam zdrhnout. A tady se dá přece jenom něco udělat. No, bych chtěl tu 50 tady trochu polechtat. No, koukám, že tam jsou na ty A5C. Což jako reálně není úplně dobrý teďka už. Hleme se, tady jsme to trošku prokaučovali, každopádně je to za free to play účet, takže posádka ještě excelentní není. No, tady to je škoda, že to přestřelilo. Se tady snažím tomu Davidovi pomoct.
nějakým způsobem je tady obtěžovat. Tak, a já co teďka dál? Se najdu spíš víc tady do toho spadlýho stromečku. No. Pořád musíme sledovat tu minimapu. No, koukám, že kámoši jsou KO. Což je smutný, takže zase vesměs sami. No, svádí to k tomu, svádí. Pojď, pojď. A i ta krásná asistence za litr. No, ale to je taky o tom štěstí, ono s tímhle tím moc nepočítejte, ten tým kolikrát vůbec nefunguje. No, teďka budeme zase hodně dlouho nabíjet, to do toho taky patří. No, jak Tigr teda jede dost ostra. Tady to není dobrý. Tady s tím základním dílem bych mu byl schopný pomoct rychleji. Bo hodně rychleji. Dobře. Teď ten se ho vyřešil. No, to už se ani nevyplatí. Je potřeba ještě takovou informaci si říct. A vždycky rozmýšlejte nad tím, kam to pošlete do tanku, který má nějaký 100 HPček, se to až tak nevyplatí. Reálně je lepší někdo, kdo je plnější a za to ochromení potom dostáváte asistenci. Paráda. 1600. A o tom to je? Takhle reálně se dá ta kampaň splnit za chvilku. No, když už jsem hrál vlastně tady tu hru, tak jsem tady řešil už kampaně na 260 a to mi myslím teďka zbývá aktuálně poslední mise za Artinu, takže pak už se s nima rozloučíme na nějakou delší dobu. Ale s tím GVčkem to jde všechno krásně vyřešit. To muselo bolet. Každopádně tady měl Škorpion fakt štěstí, to šlo do těch pásů. Kdyby to šlo veš, tak je úplně v pohodě za full. S tím základním dílem mu dáte do té hlavičky za nějaký skoro 800. Takže úplná paráda. Tyhle ty německé artiny umějí. Akorát to jsou strašně velký továrny na čokoládu. No, tady by to bylo vtipný. Dva na jednou. I to se stává. U tohohle dělá úplně na pohodu. Tak a teďka co dál? Kdyby to chtělo aspoň jednu trefu. Zaletěla. No, tam byl ten škorpik. Akorát, že to nedostal za full. Tak a teďka co? Astrol na T95. No, každopádně máme nastříleno 1500 něco, tam ještě něco, co se nezapočítalo úplně a bude vidět ve výsledcích, ale ta asistence tady v celku proběhla, ale na to je potřeba si říct, že musíte mít fakt štěstí a ten tým vám musí pomoct. Jinak se to reálně zvládnout nedá. Dělo v celku umí, akorát je to takový utáhanější, dlouho to dotahuje, dlouho to zaměřuje. A navíc to nabíjení taky není zrovna zábavný. Ale zase tu devítku, desítku v pohodě prostřelíte, uděláte i celkově slušný poškození, ale potřebujete víc tu asistenci. Takže jste víc závislí na tom týmu. To zase s tím základním dělem ani tak ne. Tak tady už asi reálně nic neuděláme. Tak, když se podíváme na výsledky, máme necelých 1800 nastříleno, 7 kritikálů, 3317 asistence, vítězství a M-ko. No, mě celku překvapilo, ale tady bylo velký štěstí na tu asistenci, ta hra nebyla kdo ví jak dlouhá. Bylo to pár minut a tohle topový dílo potřebuje hru aspoň 10 minut, abyste si nastřelili těch 2,5 až 3. Reálně to jde, ještě navíc na velký mapě, na malý ani náhodou. A ty limity tohle díla jsou fakt znát, jak jsme se říkali. Každopádně, když jsem tady zahrál to M-ko, tak mi to trošku už teda po druhý na tom free to play účtu zrozilo, že vlastně na svém účtu ho ani nemám. A vzhledem k tomu, že řeším tu kampaň na 260, tak jsem se rozhodl, že budu hrát to, GVčko dál, ale na tom svým. Takže se podíváme na další dva replaye. No, máme tady náš druhý replay.
Tentokrát už je to za můj účet a hraju zase s kámošem. Tady už to bylo kvůli tomu, že řeším tu kampaň na 260, vím, že se opakuji. Každopádně mám to trošku nabustovaný. Tady už se teda snažím hrát hodně na ten damage a to ochromení, na ty potřebné záležitosti v kampani. A chci to co možná nejrychleji mít z krku. Nerad obtěžuji s touhle artinou, celku docela umí. Každopádně na ty kampaně plus případně to markování, který je jako řekněme bonus, když děláte tu kampaň, tak je nejlepší to základní dílo. Který tady momentálně máme. A uvidíme v praxi, co to dokáže. Uvidíme, jak dlouhá bude tady ta hra. Na většinu map se to základní dílo hodí mnohem víc. A opět mě vadí, že si nemůžu vybrat před začátkem hry, jestli chci to druhý nebo první dílo. Taky by to urychlilo tu kampaň. No, kámoš říká, ať se zaměřím dopředu. Říkám OK, není problém. A 700 trošička. A pojď. Krásný chování toho děla. Akorát to poškození není taková sranda. Ale s tím je potřeba počítat. Zase na druhou stranu máte rychlý dotahování, rychle nabíte. Ano, mám to s čokoládou a dvoučárkový vybavení, ale řešíme tu kampaň, chceme to mít z krku. A to sedmičkové dělo není špatný, je s ním docela zábava, vzhledem k tomu, jakou máme krabici. Tak prostřelovat se mi to úplně nechce. Kam všichni jsou vzadu. Tak, co se týká pozice C1, tam je docela dost těch tanků. Já si teda říkám, jestli tam spíš nenamířím to dělo. Říkám, už tady jaksi nevím odkud, ale někdo nasvítil a dostal docela pěknou řežbu. Ale to do té hry patří. Je typ 57, každopádně já si držím ten zaměřováč na 703, což vlastně vám ta hra umožňuje. Vlastně mašknete pravým na myši a máte vyřešeno, takže se ani nerozměříte. No, krásně. Tadle spadla pod ten tank a díky tomu, že spadla dolů, tak ten splash mu dal mnohem větší poškození, než kdybych ho trefil do toho pancíře. Takže je docela fajn. Takže z tohohle důvodu toto povídělo dokáže dělat větší paseku, ale musíte dlouho čekat, než zase nabijete. Ale pokud hra trvá 13 minut, tak s tímto prvým dílem dokážete opravdu hodně a jste hodně efektivní. Ale musíte se i trefit. Tady to dílo mě baví poslední dobou víc, hlavně kvůli té kampani. Je na něj větší spoleh a tu svoji chybu dokážete hodně rychle napravit. Případně se rychle přesunout s tím dílem, rychle nabít, doměřit a vypálit. Že tomu týmu docela pomůžete. Ale jste hodně závislí. Třebujete někdo, vám to tam bude svítit, což tady se moc neděje. Bohužel, kámoš za to nemůže, ten je tam skoro na ránu. A ty pánek. No, každopádně s tímhletím dělíčkem my jsme i na jednu stranu trošku soběstačnější. Nemusíme čekat. Krásně. V tomhletom jsme v pohodě. Nastřílet se rozhodně dá s tímhletím dílem. Díky tomu, jak rychle to nabíjí a ta přesnost je taky dobrá. Každopádně ta pumpa už není taková sranda. No a za chvilku mu tam dáme druhou. No tak už ne. No tam je furt ta 703, to mě teda reálně trochu drápí. Teprve uplynuli skoro 4 minuty. No a GVčko zabilo kámoši. Dobře. To nemá ani cenu. Asi počkám ještě, tady bude hromada TDček. A vzhledem k tomu, že tam bude hromada TDček, tak to pro nás znamená taky nějaký to poškození. Každopádně s tímhletím dílem je sranda střílet do těch TDček, pokud teda trefíte. Pak reálně dostávají hodně hodně velký damage. Toho škorpiona je to kolem 800, když trefíte do té věže, stejně tak u toho sůčka. Zase to povědělo, má tendenci zalítávat a spíš ten splash, ale to není potom taková sranda. Dostávají často pásy a to poškození potom halůzně není tak dobrý, jako tady u tohohle děla. Aspoň teda co se týká papírových TDček. Tak pojď. To už je hodně daleko.
Ještě výhoda tohohle děla, aspoň teda oproti tomu topovýmu, je, že když jedete na to v ochromení, borci mají lékárničky, v ochromení si opraví a pak musíte zase řešit, jak ho trefit znova. S tímhle tím dělem není problém ho ochromit za chvilku po druhý, tu lékárničku už nemají a s tím topovým dělem, než nabijete, tak už tu lékárničku mají skoro zase plnou a je na to bacha, bohužel. A GVčko. Sučko, a zkusíme. A je škoda. Už si popojil. Tak, co dál? A ty 703 to tady budou obtěžovat. No jo, vím, že jak budeme hrát dál. No a tady Nomára, ten je taky dost papírovej. Tak si to snad zkusíme ukázat. A krásně. Krásně do motoru dozadu za full. Tam nemá prakticky žádnou šanci. A škoda. Škoda škorpika. Jak je to, proč je to a ta nemůžu střílet? Tam je to prostě špatný. A zkusím ochromit aspoň. Ani to neproběhne. Ale to do té hry patří každopádně. Ale je dobrý, že nabíjíme rychle, takže nás to tak trápit nemusí. To jsou ty TDčka. No jo, teďka na co se soustředit dřív. Ta 703 musí jít dolů, takže by bylo dobrý, kdyby se na ní otočili. Opět lékárnička. Takže asistence neproběhne. Budeme se počkat, než to tam zase nabijem. Tak. No jo. 3 TDčka a lajtíček to tam spotuje. A on ten lajtíček bude někde schovaný hodně dobře. Jsou tam. Ta zaletěla. Tady to bude hodně zakempený. No a každopádně většina těch tanků problém být neměla. No, s tímto pojem dělem by dostal mnohem větší srandu. No i když ten československý by byl teda výhodnější, ten by dostal za full skoro. A asistence proběhla, koukám, další, dobrý. Takže aspoň jsme na těch svých číslech, co potřebujeme. No, škoda. Tohle to mě mezi. Škoda, že zaletila, mohlo to být větší. Aha, tamhle je ten letíček. No, nebudeme rozměřovat, ať víme, kde jsme. A, jdeme se trojka, no teďka to bude hodně těžký. Co si vybrat? No jo, tak ono to je docela těžký, pane. Budu tady střílet TDčka a 703 se tady bude smát. A tam mu nevyšla, takže teďka bude hodně dlouho nabíjet. Aha, tak to snad ne. Kam tak ten bulldog je teda hodně, hodně zajímavý. Sorry, musím. Nerád jsem tě ochromil, kámo, ale nechci, aby tě tam vypnul. Tak s tímhle už si chlapec poradí, doufejme. A teda nechce by ho vyplat ta šipka. Dobře. No jeleme se. Tak to by snad mohl. Pojď. Krásně na ránu. Thank you.
Dobrý. Výměna proběhla. Teďka co dál? No, ten letíček tam bude zavrtaný na tom ostrově. Takže teďka co s tím? No, je tady určitě schovaný. Tady v tom bodě, jenomže já tam na něj moc nemůžu. No, zkusíme ho vyprovokovat. No. Možná něco málo. Jestli tam teda byl. Tak, teďka už tam asi nebude. Máme 5 granátů posledních. Tak a já si předmířím spíš sem. Jenom modelka už nemá moc hapeček, naštěstí má aspoň nějaký pancíř, takže by to reálně mohlo projít. Ale pak bude ten lajtíček, buď to půjde po mně, anebo půjde na tu základnu. No, uvidíme. A do minuty to máme vyhraný tímhle způsobem. Tak a teď ten letíček, kudy by to vzal, aby měl čas. Já spíš počítám, že to objede, tak jak kouká ta modelka, což dělá dobře. A tím způsobem by to teda šlo objet a překvapit nepřítele. A méně inteligentní způsob by to bylo vzít to napřímo. No, a nebo jde po nás. Každopádně čas na to má sem dojet, reálně. Modelka kouká dopředu. A hele, mese, on je tady. Tak musíme vydržet. A slyším detrak, rychle. A škoda. Dopadně ještě ho držíme. Jedno HPčko, opětovně. A škoda. Dobrý. No, a je to v kapse, i když to bylo o vlásek. Koukneme ještě na výsledky. Tak, když se podíváme na výsledky, máme 2 kiličky, 2424 nastříleno, 11 kritikálů, 1637 za ochromení, vítězství a první třída. Což mě trošku mrzí, opět to mě žádný M-ko, každopádně řeším tu kampaň a podívali jsme se na to, jak dokáže to sedmičkové dílo v celku rychle nabíjet a rychle reagovat na tom bojišti, i když to poškození není taková sranda. No, teďka se koukneme ještě na tu bonusovku. No, a máme tady náš bonus. Opětově nabudovaná záležitost. Děláme kampaň, takže vesměs. Proč ne? Aspoň to bude mít rychleji z krku. A já pořád nemám to M-ko. Bohužel. Tady jsou desítky, devítky, tak jsem si říkal, tady ta mapa je v celku dost malá. Tady to reálně vůbec nepůjde. Ale uvidíme. Naštěstí máme tuhleto rychlopalkový dílo. V uvozovkách. Že tady na té mapě díky tomu se dá udělat opravdu hodně, s tím velkým topovým dílem by to taková sranda nebyla, nebo reálně bychom potřebovali opravdu hodně času, aby jsme tady něco stihli, pojď, aby možná šlo. A zaváhal jsem, nemyšlo. A chtěl tohle do motoru, no, to vyšlo 318, ale šlo to vedle. Do motoru by to byla větší sranda. No, každopádně opatrnost, trpělivost, tady už to byla, řekněme, pozdější hra. Už jsem z toho letanku byl takový, řekněme, unavený. Řešil jsem tu kampaň, případně i to M-ko, abych ho aspoň měl na svém účtu taky jednou. Ale pořád se nějak nedařilo. Bohužel hraju z té horší strany, aspoň teda pro mě. Takže naštěstí ta M40 Artina si nás nevšímá. Takže děkuju pěkně pánovi, že mě nechal na pokoji. A teďka co dál? Tady budeme muset hrát hodně na tu asistenci. I když to nebude úplně jednoduchý, musíme obtravovat ty devítky, desítky. Z nich máme aspoň nejvíc zkušeností. Pojď, tady se nebudeme ptát. Krásně, 266. Není to tak moc, ale stačí. Naštěstí ještě asistence. Tímto pojem dělem by to byla větší sranda. Rozhodně bychom mu tam rozmlátili i tu posádku takhle z boku, ale... Byla by to jedna rána, pak zase dlouho nabíjet, no ale proti těm desítkám je to topový tělo mnohem efektivnější.
A tady pan Škorpion. Tady to bylo zbytečný. To jsem si měl ještě počkat. Reálně Škorpion, vždycky ho rád vidím. S tohle artilerií, vždycky všema deseti. Zvlášť, když ho trefíme do ty hlavičky. Je to takový free damage. Škorpík alias free damage. Díky tomu, jak je vysoký, tak je to fakt sranda. Tak, necháme ho rozhoupat. Krásně. Rozoupáno, zařezáno. Skoro za 800, krásně do věže. O, spíš kolem té věže, ještě jsme mu dali pásy. Když trefíme ty pásy přímo tím granátem, tak mu takovouhle srandu neuděláme. Tady je to reálně vždycky dobrý, když to projde přes tu palici. Díky tomu, jak je vysoký, tak si proto většinou i dojedou. A stihnem? A, nestihnem. 452 káčko, děkuju. No. Já jsem reálně potřeboval vypnout, ale prostě ten tým vám nikdy nějak zásadně nepomůže, nebo si všímají absolutně nesmyslů, které nejsou pro ně tak důležitý. No. Pojedem. Zkusíme. No, bohužel, tady to bylo jenom pravděpodobně ta asistence, nebo teda to ochromení. Tak a já tady reálně si říkám, dobrý, čas plyne. Máme teprve skoro 4 minuty, ale hra vypadá, že bude za chvilku vyřešená. Hromada jich je nahoře. A já bych tady potřeboval vyřešit co možná největší damage. Dobrý. Desítka dostala za 400 skoro, dobrý. To se nezlobím, to jsem potřeboval. Tak hlavně jedeme na ty zkušenosti, tentokrát. No, tady už koukám, vlastně tohle byla hra, kde už jsem řešil úplně poslední misi na kampaň za Arteny na 260. Pojď. A škoda, kdyby letěla rovně. No, haleme se, další free damage. A tam je taky. No, koho otravovat dřív? Nabíjíme. Každopádně já už to vozím s čokoládou nabonovaný, jelikož řeším fakt tu kampaň a potřebuji to mít fakt rychle z krku. Ah, škoda. Možná jsem to měl zkusit, ale ze zkušenosti vím, že to nemá smysl, když potřebujete dávat ten damage. Tady škoda. Každopádně musíme otravovat, nedá se nic dělat. Tak, prvních 5 minut za náma. Zatím teda máme přes 2000 nastříleno, což není nic špatného. Nějaký menší asistence proběhly. Tak, já bych tady potřeboval toho Škorpika nebo někoho jiného. Bohužel kluci to moc nesvítějí. Máme, koukám, spadnu stromeček, takže Škorpion je tam vzadu, tam já nemůžu. Musíme zpátky. Ale, moc. Dobrý, tak to jsem měl teďka smůlu. A je potřeba se na to připravit. Když se o něco snažíte, tak člověk dělá potom hromadu chyb. No, pokusíme se tu chybu rychle napravit. Někoho tady snad vyhmátnem časem. No, tam je, už bude ten objekt. Tak jo. No, pať mu cíku, pať. Ah, ta šla přímo. A zas takovou srandu nedostal, tam to bude za nějaký 200-300. Tohle dílo, kdo ví, jak štípnout, neumí. Až neříkám, že jako bylo fajn, kdyby jo. Přece jenom je tu Artina. Hru to stěžuje. A tady jsem to zbytečně uspěchal. A říkám, tady z té strany ta Artina se hraje prostě hůř. No. Kajak dál.
Ale zase mucík. A škoda, to už tam neproběhla. A pravděpodobně tam ale někdo byl. Asi ten leopard, nebo objekt. Rozumíš ve výsledcích. Tak a teďka jak na to? Je ten burák, já to nechám dotáhnout. Dobrý. Aspoň něco. No. Půlka času za náma. No, tam je to bezeto. To bychom asi reálně potřebovali vypnout. To by bylo asi pro ten tým nejlepší momentálně. Tak pojď. Dobrý. Tak, bezeto je dole. Tak a teďka bych potřeboval toho škorpiona. Ten by byl pro mě fakt výhodný. A třeba by ten objekt a ostatní se trošku pochlapili a začali tam řešit ten střed. Aha, bohužel, dlouho jsem trval. Opět to mě vyžráno od objekta. Tak a teďka mě ta rána fakt chybí, opravdu hodně chybí. A se mu snažím říct, aby šel zpátky. Bylo by to fajn. No, zkusíme ho vypnout. Dobrý. To se vždycky stane, když potřebuju. A reálně vždycky nevýhoda ty artilerie. Snažíte se pomoct, ale spíš neděláte akorát tak škodu. No, tady je ten buráček, opět mi zase chybí ta střela, že tady už jsem z toho byl takový trochu naštvaný. Ale to si člověk dělá sám. Tak, jak to vypadá tady? Tak, ten burák ale tady nebude. Ne, no on je tady. Hezky schovaný, tak ty tamhle nepojedeš, dobře, dobře. Up. A konečně. Tak tohle bylo štěstí. No, každopádně tím už to končí. Tady. No, a když se podíváme na výsledky, máme 2 kilíčky, 2980 nastřílen, což se v celku divím, tam proběhl nějaký ten damage, na který jsme ani neviděli. A 10 kritikálů, 803 za ochromení, vítězství a konečně první M-ko na svém účtě, za což jsem byl fakt rád a řekl jsem si, že si dám zase s Artinama chvilku pokoj. Tak jo, viděli jsme nějaký ty replay a co si o té továrně na čokoládu říct na rozloučenou. Za mě tank, který nabízí určitou srandu i určitou frustraci, samozřejmě, je to artilerie. Každopádně já to dlouhou dobu hrál s tím devítkovým dělem a nakonec jsem byl nucen to přehodnotit. A zvolil jsem tuhle tu osmičkovou základní variantu, samozřejmě s tím vylepšením vybavením a sežrádlem, protože přece jenom jsem dělal ty kampaně, chtěl jsem to mít rychle hotový. Momentálně mi chybí už jenom jedna mise, co se týká artilerii. A určitá zábava fakt přichází jenom s tím osmičkovým dělem, není to takový utahaný, přece jenom si tam trošku zahrajete a hlavně ty mise začnete plnit. Každopádně za mě je to hodně zajímavý tank, doporučoval bych ho úplně každému, co se týká naučení se hrát s takovýma velkýma krabicema. Hlavně ta desítka vychází momentálně nejlíp, co se týká chování a efektivity na bojišti. Takže přece jenom budeme to zkoumat a budeme chtít tu desítku, ale jenom doufám, že vás nenapadne to hrát klasicky normálně, když budete mít hotovou kampaň. No, ještě taková menší sranda, když si vezmeme GV Pantera, což je vlastně sedmičková artilerie u Němců, tak ta se mě usvědčila taky hodně dobře, co se týká dělání té kampaně a to bych dal jako budoucí recenzi na další artilerii, co se týká děláme kampaně. No. Když si vezmeme ty neduhy, které jsme si říkali, ta mobilita, otáčení, devítkový dílo, který se chová opravdu nevyspytatelně, ale je s ním určitá sranda, tak se tenhle ten tank dá uživit, každopádně jste obrovská krabice bez maskování a je potřeba se na to psychicky připravit. No, každopádně, pokud budete zkoumat tyhle tu línii artilerii, tak vám přeju pevný nervy, od té osmičky to začíná být trošku těžký a frustrující, ta sedmička je borcovní a velice dobrá. A doufám, že si to úplně nezešílíte.
Každopádně já vám děkuju za sledování, budu rád za nějaký ten like, komentář, případně odběr a budu se na vás těšit zase příště, tak se zatím mějte, pa pa. A věřte, že za sledování této stanice všichni skončíte v pekle. Mějte se, pa pa.